Tak já dnes ukončím ten poslední, ten dnešní blok na téma tady bushmeatu. Dobré dopoledne ještě jednou, jmenuji se tady Markéta Střecká a dnešní tu přednášku povedu nebo budu se zabývat tady představením toho bushmeatu z hlediska těch volně žijících zvířat a proč může být a proč je případně tady pro tyto populace bushmeat konzumace ohrožení. Jsem tedy doktorant prvního ročníku na fakultě životního prostředí a zabývám se jedním docela velmi ohroženým druhem, o kterém budu ještě mluvit v souvislosti právě s představením toho tématu. Musím říct, že to je docela zvláštní pocit, ta online přednáška, tak snad to bude všechno v pořádku. Tak jo, tak v současné chvíli právě z hlediska té situace, jaká se děje nyní, z hlediska té pandemie, tak ta pozornost se čím dál tím samozřejmě ubírá na to, jakým způsobem máme vliv na tu planetu. Je mnoho strategií, jak ty důsledky měřit a jedním vlastně z parametrů, který můžeme měřit tu státu té biodiverzity a co se v současnosti děje, tak je vlastně Living Planet Index, což je index nebo indikátor vedený Světovým fondem ochrany přírody. Je to taková vlastně takový indikátor, který se vydává každé dva roky publikaci, která vyšla i tento rok. A tento indikátor sleduje zhruba 21 tisíc populací po celém světě a jejich vývoj v průběhu let od roku tedy 1970 až do současnosti, do toho roku 2016, kdy máme poslední data. A ten indikátor poukazuje na jeden významný výsledek, což je, že ty populace se snižují globálně v současnosti o 68%. Ten vývoj, tady mám graf právě i z té současné publikace, ten vývoj probíhá neúplně rovnoměrně samozřejmě na všech kontinentech. Ten největší úbytek je v současnosti tedy v Jižní Americe, kde je ten úbytek až o 94% těch populací, dále v Africe o 65% či v Asii tedy o 45%. Ty hrozby, proč vlastně ty populace ubývají, tak se dají klasifikovat do pěti skupin. Ty hrozby jsou klasifikovány i na základě IUCN, Mezinárodního světové organizace pro ochranu přírody. A ty hrozby tedy se skupují na těchto pět příčin. Tím, že největší i podle tady těch grafů, vidíte, jsem to barevně jako odlišila přesně podle toho grafu, že největší dopad na tu biodiverzitu má v současnosti vůbec ten vliv hlavně zemědělství, těžby na tu přírodu, tedy degradace toho životního prostředí. A společně s ním druhá příčina je vůbec jako využívání těch živočišných druhů, ta exploatace, ten lov samotný. Což ten lov může být buď přímý, což je pro tu konzumaci a jiné produkty živočišné, a nebo nepřímý, například při rybolovu, kdy dochází k lovu, přijdeme na určitý lov ryb a zároveň vylovuje se i určitý jiný druh, což je ten nepřímý dopad té exploatace. Dalším příčinami jsou samozřejmě invazivní druhy, které obydlují území těch původních druhů, přináší sebou nemoci a tak dále. Poté znečištění může mít velký dopad, protože ty území a ty habitaty stávají se pak neobyvatelnými. A klimatické změny zatím mají jako minoritní dopad zatím, co se týče jako toho globálního dopadu. Já jsem si vybrala další jako studii, poměrně zajímavou z roku 2016, na které bych vám chtěla ukázat, které skupiny savců jsou nejvíc ohrožené právě pro ten lov pro bušmí, pro tu konzumaci lidskou. Což dle tady té studie
byly shromážděny data těch nejohroženějších skupin, ohrožených skupin savců. A na základě toho byly se skupiny, vlastně v tom grafu vidíte, že na pravé straně se nachází to číslo je počet druhů v daném řádu a na levé straně ten počet, který je ohrožený lovem. V tom grafu, pokud je ten druh nebo ta skupina vyznačená modře, tak to znamená, že jsou primárně ohroženy ty druhy v té skupině pouze tím lovem pro konzumaci. Což je ta primární hrozba. A pokud jsou zeleně vyznačeny, tak ta hrozba je není primárně, spíše jako sekundární. Což nejohroženější skupiny právě pro tu konzumaci masa, tak jsou v tu chvíli bohužel luskouni, poté kopytníci, primáti, také ježury, někteří vačnatci, poté netopíři nebo pásovci například. Je zajímavé na této studii, jakým způsobem ona ještě jako se skupuje jako mnoho jiných faktorů, ale poukazuje i na to, že ty druhy, které jsou ohroženy samozřejmě pro tu konzumaci, primárně tak se nacházejí v těch tropických zemích, na především tedy těch třech kontinentech, což je ta Afrika, Asie a Jižní Amerika. To můžete vidět na tom dolním grafu, který ukazuje index všech těch druhů ohrožených z hlediska té konzumace. A čím červenější je ta barva, tak tím je ten větší počet těch druhů ohrožených a naopak nahoře je vůbec jako index bohatosti druhů na celé planetě. Takže jak jsem říkala, nejvíce ohrožených druhů lovem je v Africe, v Asii a nejvíce druhů endemických, kteří jsou ohroženy pro tu konzumaci masa, tak je na Madagaskaru, poté se stupně Indonésie, Filipíny, Brazílie, Papua Nová Guinea a Indie a Čína. Zajímavé na této studii taky je, že ona poukazuje na to, že ty druhy, které jsou ohrožené pro tu konzumaci nebo pro ten lov, kterých je tedy přibližně 301 v současnosti, tak poukazuje na to, že ten výskyt těch druhů v chráněných parcích nebo chráněných územích se nachází pouze v 10% toho území. A dokonce většina těch druhů, které jsou ohroženy pro tu konzumaci nebo pro ten lov, tak se nachází na méně než 5% těch chráněných území. Což je docela významný faktor, neboť právě v současnosti většinou ten výlov probíhá na těch nechráněných územích a jediný ty enklávy, ty ochrany přírody a tam, kde se ty druhy ještě můžou chránit, tak jsou v těch tropických zemích právě v těch parcích. Já bych ráda postoupila nyní do další části té prezentace, která se bude snažit přiblížit tu problematiku bushmeatu z hlediska faktorů ohrožující vůbec ty dané druhy. Který tak pak dál budu mluvit a já jsem si vybrala jako modelový příklad právě druh, kterým se zabývám ve své disertaci a kterým jsem se zabývala i na té magisterské práci právě pod záštitou Fakulty tropického zemědělství. A ten druh je tedy, v současnosti já myslím, že asi každý ho znáte právě kvůli té situace, jaká je, tak jedná se tedy o luskouny, což je jako bohužel skvělý model pro to ukázat, jak ten druh může být ohrožený jako z mnoha hledisek a faktorů. Na tady té fotografii vidíte luskouna bělobřichého, což je jeden z 4 afrických druhů. Ten druh je nejvíce vyskytující se celé té Africe a má 2 až 3 kilogramy teda. S tím, že ho tady můžete potkat i nejvíce na těch jednotlivých trzích a při bušmí prostě konzumaci.
Je to jeden ze 4 afrických druhů a zároveň ještě se nacházejí další 4 druhy v této skupině těch luskounů, v tom řádu, které se nacházejí tedy v Asii. Ta skupina se vyznačuje poměrně zajímavou ekologií a biologií. Ví se o nich strašně málo, jsou to noční živočichové a z hlediska toho, jak jsou solitární a mnoho jiných hledisek, jsou poměrně snad, těžce detekovatelní v té přírodě. Jsou to jediní savci na světě, kteří mají ty šupiny, které jsou z keratínu. A kromě těch šupin, tak mají poměrně význačné prvky na tom těle, jako jsou ty silné drápy a dlouhý jazyk lepkavý, který nemůžete na této fotografii bohužel vidět, ale ten tvoří jako značnou část toho poměru těla. A ty všechny faktory tady ty slouží, nebo ty prvky toho těla slouží vlastně ke konzumaci a příjmu jejich potravy, což jsou teda termiti a mravenci, jsou tedy hmyzožraví. A v současnosti se na nich bohužel upírá pozornost nejen kvůli té pandemii, ale i kvůli především tomu, že je to vůbec jako z nejvíc vylovených skupin v současnosti přírody pro lidský konzum a pro ty produkty, které se z něho jako odebírají, což jsou ty šupiny, případně kůže. Odhaduje se, že od roku 2000 na základě některých studií tak bylo zabito ilegálně jako pašováno globálně více než 1 milion luskounů. A ty jsou tedy, jak jsem říkala, oni jsou drancovány nejen kvůli tomu masu, ale především kvůli šupinám, které se využívají na tu tradiční čínskou medicínu. V té tradiční čínské medicíně se využívají například proti rakovině a proti na podporu laktace a dalším jako onemocnění, kožní onemocnění. A těch ten význam je jako široký. Jak vidíte na té horní mapečce, tak ta poukazuje na od roku 2010 do roku 2015 na množství zabavených vlastně konfiskací nebo zabavených jako šupin i živých nebo mrtvých luskounů v jednotlivých destinacích. Tím, že to největší množství bylo tedy odhaleno v jihovýchodní Asii a především v Číně a ve Vietnamu, což jsou ty hlavní destinace, kam ty produkty putují. Těch zemí, které byly zainvolvovány, zahrnuty do toho globálního trhu s luskouny, tak bylo více než 67 a bylo identifikováno až 27 jako cest, přes které ty šupiny a ty luskouny jako jdou. Nejčastěji v současné chvíli to je bohužel právě z afrického kontinentu, a konkrétně to z Nigérie a Kamerunu, které slouží jako schromaždiska těch luskounních šupin a luskounů samotných. No, což poukazuje i taková recentní studie poměrně, která odhalila, že mezi lety 2012 a 2019 bylo zabaveno z Nigérie až více než 57 zabavení teda a odhaleno, a které obsahovaly přibližně 400 tisíc jedinců luskounů. A jak jsem říkala, těmi hlavními destinacemi je Vietnam a Čína. Tento obchod, jak vidíte, je značně jako globální a ten dosah je na všech kontinentech. Nicméně ten trh probíhá samozřejmě ilegálně, protože od roku 2016 všechny ty druhy luskounů jsou zařazeny do mezinárodní úmluvy na regulaci obchodu. Jsou v appendixu 1 v té CITES úmluvě. To znamená, že ten komerční obchod s nimi všechny tady ty aktivity jsou tady ilegální. Což je jeden ten sektor, proč jsou luskouny jako významný, což je z hlediska
toho kulturního, ornamentálního, z hlediska té tradiční medicíny a poté tedy významnou hrozbou pro ty luskouny jako takové, jejich konzumace nejen na té Asii, ale také na tom africkém kontinentě. Tady ty fotografie pocházejí ze dvou různých trhů. Na té pravé straně, to je luskoun roku 2018, z hlavního trhu v Brazzaville, což je hlavní město Konga. A ta druhá fotografie je z USA, což je druhý největší trh bushmeat v Kongu, zase na severu Konga, z roku 2019. A s tím, že časový faktor je důležitý docela zohlední, přestože tam byl mezi těmi terény pouze pár měsíců rozdíl, v současnosti spíše už v tom hlavním městě, kvůli tomu, jak je ten trh dynamický a jak jako žádaný artikl se jedná a jak se ta činnost kriminalizuje, tak v současnosti spíše už v tom hlavním městě toho luskouna jako nepotkáte, na rozdíl od toho severu. Je to teda luskoun, ten bělobřichý, jako byl na té hlavní fotografii, a jak vidíte, tak zároveň, co je zajímavé, že na té fotografii napravo, která pochází tedy z toho hlavního města, tak ten luskoun už je zbavený těch šupin. Kdežto na té fotografii nalevo, která je tedy z toho menšího trhu na severu Konga, tak tam ten luskoun ještě ty šupiny má. Což zase jako poukazuje na tu komplexnost toho problému, protože v určitých těch místech, kde ta činnost, kde se oni jako ví a je více kriminalizovaná a už se ty produkty jako posílají dál, tak ty luskouni už ty šupiny nemusí mít a prodávají se dál do těch tradičních stánků nebo přímo těm čínským zákazníkům. Namísto toho na tom severu se o té činnosti ještě nemusí to vědět. O čem si budu jako mluvit dál, o tom, jak je ta ilegalita jako komplexní a jak je potřeba chápat v souvislosti. A nicméně to maso jako takové má velikou hodnotu i pro ten trh a pro konzumenty v Asii. Například tady to je ukázka toho, kdy ve Vietnamu, ne v Číně, pardon, v Číně stoupá velice strmě ta cena za 1 kg masa luskouna, kdy od roku 1991, kdy stál ten kilogram toho masa méně než $25, tak v současnosti zaplatíte za ten kilogram masa až jako $350. Je to opravdu, co se týče toho asijského trhu, tak je to symbol statusu a symbol hojnosti, luxusu, kdy vy můžete skutečně dokázat, že máte nějaký status, peníze v té společnosti. Autor poměrně jako zajímavá skutečnost je, jakým způsobem to zabíjení těch luskounů probíhá třeba v té Asii, že často tím, že to je ten symbol statusu, tak se ty luskouni zabíjejí přímo v těch restauracích jako ukázka té čerstvosti a ta krev se nějakým způsobem dále jako spotřebovává, což značně jako popsal právě vedoucí skupiny IUCN těch luskounů i vedoucí tady té studie, ten pan Challenger, který monitoroval ty jednotlivé restaurace, jak v Číně, tak i ve Vietnamu. Nicméně to maso má velikou hodnotu i pro ty africké konzumenty, neboť to je zase jako kulturní záležitost, protože v mnoha kulturách a společnostech bylo dokázáno, že luskouni mají velký význam zároveň jako z hlediska toho statusu, stejné jako to je v té Asii, je považované to maso za symbol i zdraví, což bylo například identifikováno v Nigérii. V Ghaně například bylo dokázáno, že se jedná o maso jenom pro určitý náčelníky a za symbol hojnosti.
A obecně je to jedno z nejdražších a nejžádanějších druhů vůbec masa v té střední Africe, v té koňské pánvi. Což jakoby potvrzuje i ta moje zkušenost a ten můj výzkum, o kterém bych vám chtěla říct teď v krátkosti jenom na pár dalších slidech. Ten můj výzkum magisterský se tedy zaobíral populacemi luskounů v Kongu, konkrétně tedy především kolem Národního parku Odzala Kokwa. Pracoval jsem v komunitách, získával jsem data z těch vesnic a zároveň i z trhů, protože jsem v roce 2019 měl i možnost zabývat se právě i poptávkou a na těch trzích a těmi samotnými prodejci. Takže jsem získala data jak od těch konzumentů a lidí žijících ve vesnicích, celkem ze 65 lokalit kolem celé toho parku. Tak jsem získala data i od lovců a zároveň jsem získala data i od prodejců. Takže mám aspoň z hlediska toho Konga konkrétní představu, jakou roli hrají luskouni z hlediska bushmeatu a jiných jako využití v té místní komunitě. My jsme celkem se sbírali kolem 400 jako dotazníků a dat, kde jsme se dotazovali těch lidí na velké množství informací od toho, jak vůbec ten druh a ty luskouny vnímají, s tím, že v Kongu teda žijí tři druhy luskounů. Po informace o té populaci, o ekologii, o tom, jaký význam pro ně má vlastně to maso, jestli se využívají ty luskouny jako na tradiční medicínu v těch daných komunitách. A rovněž jsme se ptali i na prodej a tak dále. No a tady ten graf poukazuje na to, jakým způsobem hraje velkou roli právě ta oblíbenost masa luskounů v té dané společnosti. Neboť my jsme zjistili, že více než 70% těch respondentů z těch 400 přibližně, tak skutečně preferuje luskouny a zároveň považuje tedy jako delikatesu. Tím, že tam nesouvisí, my jsme hledali i ty faktory, které tady to ovlivňují, a zjistili jsme, že vůbec nezávisí na tom, jestli z jaké pohlaví se jedná těch respondentů, nezávisí to ani na vzdělání či etnikum, ale skutečně ty všichni lidé preferují to maso těch luskounů v těch daných lokalitách. Pouze jediným hlediskem, co bylo zajímavé a co tak dává i smysl, tak bylo právě statisticky významně nám vyšlo, že lovci mnohem více to maso těch luskounů než ty ostatní skupiny a mají k němu trošku ještě jako větší vztah. Na rozdíl od třeba jiných těch zaměstnání, kdy bylo zjištěno i z hlediska jako lokalit a toho, kde ty lidi byli zaměstnaní, tak že často, pokud to byly například měli jako skutečně jako placené zaměstnání, tak se stávalo, že spíš jako neměli preference, co se týče toho bushmeatu. Další graf poukazuje na informaci od lovců. A s tím, že my jsme zjistili, že ten lov na tom severu probíhá skutečně v současnosti ještě především kvůli konzumaci masa a kvůli případnému lokálnímu prodeji těch luskounů. S tím, že z těch 220 lovců nám přiznalo, že přibližně 100 jich prodává dál ty luskouny. Ten zbytek se skutečně jenom, nebo všichni se zaměřují hlavně na ten lov pro tu obživu, což je důležité jako zohlednit a vnímat. S tím, že tam jsou zase značné rozdíly v rámci toho parku a poukazuje to na jeden faktor, o kterém budu mluvit dál. To, že ten park se nachází, je v obležení cest, ale rozdílné kvality cest a rozdílných jako spojů. Na rozdíl například ten západ, na něm se neexistuje jako asfaltová silnice a je značně oddělený od toho zbytku toho parku. Na rozdíl od východu, což je jako propojení
severu vůbec Brazzaville s tím hlavním městem, takže tam značně jako fluktuje ten transport a trh jako takový. A pak ten sever, kde existuje taky asfaltová cesta a spojuje zase ten sever parku vůbec Kongo s kamerunskou populací, neboť blízkosti je právě jako hranice s tím Kamerunem. No, což tedy znamená, v našem tom výzkumu vyšlo, že statisticky významně nám vyšlo, že na tom severu se prodává těch lůzkounů mnohem víc. A je to kvůli tomu, že tam existuje právě poptávka z toho Kamerunu. A to je to, o čem jsem mluvila, že Kamerun a Nigérie jsou ty hlavní teďko enklávy pro vůbec shromažďování a prodej těch lůzkounů do Asie. A takže se tam poptávka právě i po těch šupinách. Zároveň tam figurují ty čínské společnosti, které tam budují v současnosti jako dál tu cestu na sever, aby propojila jako ten Kamerun s tím Kongem. Jinak na tom západě ten trh probíhá především jako lokálně po těch vesnicích a spíš ty úzkoní se prodávají po malých kouskách, ale na tom severu a na tom západě se prodávají celý a často i jenom ty šupiny. A jako třetí výsledek té studie jsem si vybrala, abych ukázala i nějaký výsledek od těch prodejců. Abych ukázala na to, jestli ten druh je významný i pro ty místní prodejce, nejen pro ten ilegální mezinárodní obchod. S tím, že jsme zjistili zase, jak je důležitá ta lokalita, kde ty lůzkouny jsou prodávaní. Já už jsem o tom mluvila v těch předešlých slidech, že je rozdíl, pokud ty data získáváte vzdíči takto ohroženého a komerčně jako využívaného a důležitého druhu, jestli ty data získáváte na tom severu parku, který je ještě trochu jako oddělený od toho zbytku země, nebo v Brazzaville na tom hlavním městě, kde ta poptávka po tom mase je jako mnohem větší a ten obchod je mnohem komerčnější a zároveň tam jako je i víc kontrolovaný. Takže my jsme zjistili, že statisticky opravdu jsou tam rozdílné výsledky i například co se týče ceny, že v těch lokalitách, které jsou jako zapadlejší kolem toho parku, což je ten sever a jich, na těch místních jako dvou trzích, tak ta cena toho lůzkouna je jako mnohem menší, protože se vyloví vlastně z toho pralesa, prodá se hned na ten trh a dál se nějakým způsobem nedistribuje a navíc se prodává jen v tom místním okruhu lidí. Kdežto pak za mnohem jako vyšší cenu můžete koupit lůzkouna v tom USU nebo v Brazzaville, kde ty ceny jsou až více než těch 5000 CFA, což je 1000 CFA je přibližně 40 korun, takže zhruba 200 korun můžete koupit lůzkouna a i více v tady těch hlavních jako místech. Na to, že se ale vyskytují tři druhy lůzkounů v Kongu, se výhradně potkáte pouze s tím bělobřichým. S tím černobřichým, ten je poměrně jako ohrožený a vyskytující se jako v hlubších částech toho pralesa, takže ten se ani moc nevylovuje. A já sama jsem se s ním téměř nepotkala. A pak je tady ten lůzkoun velký, který má až 35 kg a který má velkou jako komerční hodnotu pro ten trh a který má i ty šupiny mnohem větší. Takže ten trh jako takový je mnohem víc sledovaný právě s tady těmi lůzkouny. Takže vidíte, jaké tam jsou rozdíly i mezi těmi jednotlivými jako druhy. Že ten malý, ten bělobřichý s ním na tom trhu, přestože všechny ty druhy jsou chráněné nejen mezinárodně, ale i tou samotnou legislativou v tom Kongu. Namísto toho ten velký lůzkoun, protože už má jako vysokou komerční hodnotu, tak ta místní policie nebo ti ekogardi tak nějakým způsobem přihlížejí tomu druhu jinak, ale ten malý druh pořád jako přehlížejí a je přehlížen z hlediska toho obchodu. Což se samozřejmě bude stupňovat a v tom Brazzaville to už tak i vypadá. Takže na to jsem chtěla jenom poukázat, že není lůzkoun jako lůzkoun a že ty rozdíly jsou značné jako mezi těmi jednotlivými regiony,
mezi těmi jednotlivými druhy a hlavně ten pohled na toho luskouna je i jiný z hlediska těch prodejců a z hlediska těch lovců a z hlediska těch jako konzumentů a místních, jako, místních etnik. Bohužel ze všech těch důvodů, ty luskouny jsou využívaní nejen pro maso a tradiční medicínu, ale mají jako hodnotu jako takovou, tak ze všech těch důvodů a z hlediska jako i snižování nebo degradace toho habitatu pralesa, odlesňování a všech jiných jako hrozeb, které jsem zmínila na začátku, tak ty luskouny byly v roce 2019 v tom červeném seznamu přiřazeny, čtyři ty druhy. V současnosti jsou tedy tři druhy asijských luskounů kriticky ohrožené. Ten jeden druh indický je ohrožený, dva druhy těch afrických druhů jsou ohrožené a dva druhy zranitelné. Tím, že všechny ty populace tedy klesají a ta situace se jako rok od roku, měsíc od měsíce, den od dne zhoršuje, nebo se pořád jako objevují nový ty konfiskace s těmi luskouny a ta pozornost se v současnosti z té Asie skutečně jako přesouvá na ten africký kontinent, nebo ty populace těch asijských druhů jsou sníženy některé až jako více než 90%. Tak na tom obrázku vidíte, že se to luskouna bělobřichého a poukazuje to na ilegalitu využívání jedné té metody lovu a zase komplexnost té problematiky toho bushmeatu. Což je využívání ok, které je ve většině států zakázané, stejně tak v Kongu. To protože se jedná o jednu z nejlevnějších jako metod toho lovu, a tak je ta metoda jako značně využívaná. Takže i když my jsme se často potkali s tím, že ten druh zatím v té severní části Konga, tak není výhradně vyloven kvůli tomu, že se jedná o ty luskouny a kvůli té komerční hodnotě, tak je se loví právě kvůli tomu, že se využívají ty oka a do těch ok se lapí úplně všechny druhy bez ohledu na to, bez ohledu na ty druhy, bez ohledu na to, o jaký, jestli se jedná o ohrožený nebo neohrožený a bez ohledu na věkovou strukturu a tak dále. Proto ta metoda je značně jako neselektivní a nebezpečná a zapříčuje jako ještě horší situaci s tím, co budeš mít situací. V krátkosti jsem chtěla ještě zmínit, nechci se do toho tématu úplně zabředávat. Jenom jsem chtěla, nechci, protože to je citlivé téma samozřejmě, z hlediska toho koronaviru. Mnoho se za poslední měsíce publikovalo na téma těch luskounů a toho, jestli ten, jestli ta sekvence toho viru v luskoune, konkrétně v tom ostrovním luskounu, jestli je stejná, jako je ta sekvence toho, ta genetická sekvence viru, jako je ta lidské populace. Ty výsledky jsou značně na začátku značně jako spíše se přikláněli k tomu, že skutečně ten luskoun pravděpodobně bude mezihostitel, protože se shodoval téměř úplně ty sekvence. A teď jsou ty výzkumy trochu jako rozpoluplnější. Nicméně byla publikovaná i studie z Gabonu, která dokazuje, že luskouni společně s místními druhy netopíru, tak sdílejí společné společné nory, což je docela jako přihlížející faktor té situace. Já jsem četla nedávno zajímavý ale příspěvek o tom, abychom nějakým způsobem nepřihlíželi přílišně jenom na ty určité druhy, za které za to mohou, za tu situaci, ale abychom nějakým způsobem se snažili reflektovat o současnou situaci a uvědomili si, že my jsme především tou příčinou té situace a toho, co se nám jako děje. Což je tedy ten značný populační růst, ale především to, jak vůbec jako vnímáme a
narušujeme tu přírodu, protože s tím souvisí to, že máme pak jako vyšší kontext tu přírodu samozřejmě. A souvisí s tím tady ta degradace životního prostředí, odlesňování, těžba, ten samotný obchod a ta často i ilegalita a hygienické podmínky samozřejmě na těch trzích. Nyní bych tedy jenom v krátkosti chtěla zmínit ty faktory, které tedy zapříčují v současnosti tu bushmeat krizi v té koňské pánvi, především, což je tedy ta velká poptávka ve městech. S tím, že ve městech samozřejmě se to liší od lokality k lokalitě, ale obecně se zvyšuje poptávka kvůli nejen preferenci a tomu ornamentálnímu pohlížení na ten bushmeat a statusu ve společnosti a toho, že jedná se o luxusní jako produkt, ale v těch daných oblastech je to často i kvůli tomu některých, třeba v Kinshase nebo Bangui, což je hlavní město Středoafrické republiky, je ten bushmeat stále jako jediná alternativa, i dostupnější a často i levnější. Také z toho důvodu, že ta poptávka je tak vysoká, kvůli tomu, že tam neexistují prostě vše jiné jako i ekonomické alternativy a jedná se poměrně jako aktivitu, která má prostě nízké náklady. Tím souvisí bohužel ale to, jakým způsobem se na ten bushmeat pohlíží a že dochází k velké komercializaci toho bushmeatu. Jsou tam rozdíly značně mezi tou Amazonii a například tou koňskou pánví. Kdy v Amazonii ten bushmeat je stále, je v současnosti spíše jako maso té chudiny a je to otázka pouze jako určitých komunit. Tam je značně jako rozšířený industriální průmysl jako jiných těch domácích zvířat. Namísto toho v Africe je ten, obzvlášť v té střední a západní, je ten bushmeat stále jako velice jako kulturně zasazen a probíhá tam i ten obchod mezi jednotlivými státy a i velice je známá jako studie pocházející z Francie, která odhalila, že v ročně je třeba převezeno do toho Charles de Gaulle letiště až 670 tun bushmeatu. Z hlediska využití toho masa, jaký je tam rozdíl mezi tím konzumem lokálním a toho prodeje, tak například dle jedné studie, která shromáždila ty data, tak v Demokratické republice Kongo a celé ve Středoafrické jako velké množství toho bushmeatu jde stále jako na ty trhy. Což je z hlediska toho, že vůbec tady ty země mají jedny z nejslabších ekonomik, nebo vůbec nejslabší ekonomiky na světě, jsou to nejméně stabilní země na světě, patří mezi pět těch vůbec jako top jako nejchudších zemí na světě, tak tam ty lidi toho bushmeatu nejenže využívají jako na maso, ale je to jediná jako ekonomická alternativa, jak se jako uživit. A když to v těch více jako rozvinutějších, dejme tomu, oblastech té střední Africe, tak například v Kongu nebo i v Gabonu, tak větší ta část byla, co bylo vysledované, jako skonzumovaná lokálně. Nicméně pořád jako platí, že ta poptávka ve městech a ta urbanizace a to, jaké množství lidí žádá si to maso v těch městech, tak je jeden z největších faktorů té současné bushmeat krize. Další velkým faktorem, proč dochází k té krizi, a na co jsem chtěla poukázat i v rámci těch úzkumů a toho svého výzkumu, je, jaký dopad na tu krizi má současná situace s těžbou dřeva, vůbec jako takovým průmyslem a fragmentací toho pralesa. Což vůbec ten těžební průmysl je jeden z nejvíce rozvíjících od těch 90. let v Africe, má velkou jako hodnotu na tom trhu a zároveň ale má spoustu negativních dopadů. A odhaduje se, že mezi lety 2013 bylo odlesněno na 40% toho lesa na celém světě. A v současnosti té koňské pánvy vypadá to tak, že tam není téměř jako žádný kus toho lesa, kde by tady nebyl nějakým způsobem dotčen. A odhaduje se, že kdekoliv, kde nebo bylo změřeno, že kolem 13 kilometrů
se vždy dostanete na cestu z toho pralesa, což je ta průměrná vzdálenost. Tím pádem, že ten prales je takovým způsobem jako rozfragmentován a rozkouškován, tak samozřejmě to má dopad velký na ty jednotlivé populace zvířat a zároveň ty cesty značně jako usnadní ten samotný trh, tu komercializaci, ten obchod je jako snadnější, má větší profitabilitu a ty cesty jsou jako zpřístupněné lovcům a dalším jako imigrantům putující do těch území. S tím, že většinou ty společnosti neberou žádnou zodpovědnost za to, co se tam děje a například zrovna na severu Konga je mnoho měst, které slouží právě jenom jsou to takzvané jako těžební města, která se rozšířily právě s tou danou těžbou. Až 80% té populace vlastně se emigrovalo do tady té oblasti. Společně s tím se ale v té oblasti kolem toho práce se samozřejmě zvyšuje ta poptávka po tom mase, nebo ty společnosti jako neposkytují žádné alternativní zdroje a žádné alternativní zdroje tam hlavně neexistují. Takže to všechny tady ty faktory jako zapříčují, že ta situace jako zhoršuje ten bushmeat krizi a ten trh s tím bushmeatem značně jako usnadňuje. Tady mám fotografii ještě z toho svého výzkumu, která teda je ze severu Konga, poukazující na to, jak právě v části úplně té severní toho Konga je jedna cesta, která putuje až dál jako do Gabonu, kde probíhá ten bushmeat trh tak, že samotní komerční lovci, imigranti tam vybudovávají kempy vzdálenější od toho města a tam po několik dnů či týdnů tam každý den jako loví, každý den tam pak přijede prostředník mezi tím obchodem. Nabere ten bushmeat a takovým způsobem pak dál vyveze do těch přilehlých míst, kde buď se hned jako lokálně na těch trzích jako spotřebuje, nebo se převáží ještě na ten větší trh do toho USA například, nebo případně dál do hlavního města. Všechny tyto faktory způsobují, jak jsem říkala, tu bushmeat krizi, která je popsaná docela značně pro tu střední a západní Afriku. Zároveň to zapříčinuje efekt takzvaného jako prázdného lesa, to znamená, že ty stromy a ta vegetace tam sice jako dál existuje, ale značně jako s omezenou biodiverzitou a jako se značně menším množstvím těch jednotlivých druhů. S tím, že bylo popsáno, že až 75% toho území střední Afriky podléhá určitému tlaku toho lovu a přestože je podle IUCN ty druhy, které se vyskytují především v tom současném výlovu, tak jsou ze 70% druhy, které se jako nejsou nějakým způsobem ohroženy, protože se jedná o určité druhy například hodavců nebo chocholatek, těch malých kopytníků. Nicméně to poukazuje zároveň na to, že ty druhy se vyskytují v tom výlovu jenom proto, že ty více ohrožené druhy tam už prostě nejsou na těch lokalitách a vyskytují se skutečně jenom v těch většinou chráněných územích. S tím souvisí i další vlastně slide, co znamená, které ty druhy jsou jako nejvíc ohrožené z hlediska té konzumace masa, tak jsou to jednoznačně ty velké a středně jako velké druhy, neboť jsou pro ten obchod samozřejmě jako nejdůležitější i pro tu samotnou jako masu toho masa, protože z hlediska jako úsilí a efektivity těch lovců je nejvýnosnější, aby vylovili ten největší kus. Zároveň ty druhy ale velké mají samozřejmě jako pomalou reprodukci, mají jako většinou malé množství mláďat, takže jsou z toho důvodu jsou jako ohroženy a pak ty druhy, které jsou velice jako ohroženy, tak jsou určitě nějací jako endemiti na určitých místech, ostrovech nebo s určitou jako preferencí něčeho, ať už potravy nebo určitých jako jiných jako ekosystémových hledisek. Chtěla jsem ještě poukázat na jednu studii, taky novou, která
Měří a změřila to, jakým způsobem je vlastně ta megafauna ohrožená právě kvůli tomu lovu, kdy autoři studie definovali megafaunu tím způsobem, že se jedná o jedince, kteří jsou v daných skupinách nějakým způsobem velikostně a hmotnostně větší, což u savců to bylo víc než 100 kilogramů a u ostatních skupin, jako jsou ryby, ptáci nebo plazy, obojživelníci, tak to bylo víc než 40 kilogramů. S tím, že u ptáků tam byl jenom pštros a u obojživelníků tam byl jenom salamandr vlastně čínský. U těch ostatních druhů nicméně bylo dokázáno z hlediska té ohroženosti podle toho zase červeného seznamu IUCN, že největší hrozba je skutečně ten lov pro ty velké druhy v těch jednotlivých skupinách. S tím, že pak ten lov byl dále jako detekován na různé skupiny, u savců a u ryb, u žraloků, ten lov jako hrozba je především kvůli samotnému masu. U ryb také zase z hlediska toho nepřímého dopadu, že jsou často vyloveny ne jako cílová skupina těmi rybáři. A u plazů to je z hlediska jako vajíček a také jako masa. Těmi nepřímými důsledky té samotné defaunace jsou samozřejmě jako ekologické dopady, neboť ty samotní vlastně každý ten druh má určitou funkci v tom daném ekosystému. A odhaduje se, nebo bylo nějakým způsobem dokázáno, že jako velké množství těch druhů živočišných v tom tropickém ekosystému, tak má především funkci jako přenašečů, což je asi 175 druhů a 70 a ovlivňuje právě jako roznášení pro těch semen pro 75% těch druhů tropických rostlin. Takže ta funkce těch druhů v tom ekosystému je z hlediska těch přenašečů, zároveň samozřejmě predátoři a herbivoři na sebe nějakým způsobem jako závisí. Predátoři poskytují další potravu pro jiné menší šelmy a jiné druhy. A pokud i bude například jako predátorů, tak zase jako, kteří jsou velmi citliví právě na ten výlov, tak naopak přibude kaskádovitě jako ten ekosystém bude narušen a přibude těch herbivorů, těch kopytníků, na kterých jsou jakoby závisí na té rovnováze s těmi predátory. Zároveň některé druhy jsou například sloni, jsou zvaní jako ekosystémoví inženýři, kteří udržují ten ekosystém svými pohyby a svými stravovacími návyky a udrží vlastně tu skladbu a strukturu toho ekosystému, toho tropického pralesa. S tím, že podle další studie, tady ten graf poukazuje na to, že frugivoři, černě vyznačené ty sloupce jsou ty, které roznášejí, jsou druhy, které roznášejí semena v tom pralese. Což je tak jako jedna z nejdůležitějších funkcí těch druhů. Což jsou frugivoři, tedy druhy, které se živí plody. Omnivoři, to jsou všežravci a poté černě ještě vyznačení granivoři, tedy semenožravci. A největší právě výlov jako celkově toho bushmeatu se týká těch frugivorů, což jsou významní roznašeči těch semen. A pokud dochází k tomu, že se vylovují především ti velký savce, kteří přinášejí jako větší ty plody či semena, tak to dochází k té změně té struktury pralesa tím způsobem, že se roznáší pak menší semena a rostou jako menší stromy, rychle rostoucí, kteří nemají takový jako zásobárnu třeba i toho uhlíku. Takže to má jako značné ekosystémové dopady. Já už se blížím ke konci. Je to dlouhé. Já jsem tady jenom shrnula to, co to znamená jako udržitelný lov a populace, z hlediska těch populací zvířat. Ten udržitelný lov tedy znamená, že nesmí ten výlov jako, neadekvátně jako ovlivňovat dlouhodobým způsobem pokles těch populací. Proto v tom případě se jedná o neudržitelný lov, který v současnosti třeba v té koňské pánvi značně jako překračuje až čtyřikrát tu meznou hranici a odhaduje se, že se může v průběhu 50 let jako vyhnout až 80% těch druhů nebo být jako ohroženo kvůli právě té konzumaci a tomu výlovu jako takovému. S
tím, že tedy musí se najít nějaká určitá rovnováha mezi tím výlovem a samotnou tou produkcí toho ekosystému a toho pralesa, což je vždycky jako rozdílná z hlediska z těch regionů. A je důležité zohlednit vždycky v těch populacích jako i tu věkovou strukturu a soustředit ten rov spíše na ty jako rezistentnější druhy, které se rychleji množí a jsou adaptivnější a mají třeba i více mláďat a tak dále. Což všechny tady ty faktory je důležité monitorovat a sledovat. Myslím si, že to je zrovna jako problém v té koňské pánvi, že často jsou data pouze existují na určité druhy zvířat, jako jsou třeba sloni nebo lidoopy, ale na právě ty ekonomicky jako v současnosti důležité druhy, jako jsou menší antilopy nebo hledavci, jaká je vůbec jejich role při tom trhu a při tom výlovu. A jaké to dopady má na ty jejich populace, tak ty data bohužel jako neexistují. Nějakým způsobem jsem chtěla udělat závěr takový, a tou prezentací jsem chtěla poukázat na to, jak je ta problematika jako značně komplexní té konzumace masa. Zabývala jsem se tedy především tou koňskou pánví, a konkrétně Kongem, a konkrétně tedy hlavně jedním druhem, s kterým já mám jako zkušenost a kterým já se zabývám. A chtěla jsem vám na to ukázat, jak ten problém je skutečně složitý a zahrnuje jako mnoho subjektů a mnoho faktorů, které ho ovlivňují. Už jenom u toho jednoho druhu a od regionu na region jedné zemi. Takže to řešení není jednoduché a bude potřeba jako komplexního pohledu. Což určitě neřeší to jako jediný zákaz prodeje bušmítu na trzích, ale je tam nutné zainvolvovat mnoho dalších jako faktorů a těch místních komunit především a pochopení toho lovu a metod a tak dále. Takže ten problém není ten samotný lov, který tady probíhá po tisíce jako let, ale jsou to spíše i ty faktory, které ten lov v současnosti jako ovlivní, což je o ten způsob městská poptávka, zároveň ta rostoucí populace a komercializace těch obchodů. Téměř už jsem tady na konci. Já jsem v nedávné době četla jednu disertaci od slečny, která pracovala a pracuje v Kamerunu. A ona pracuje právě s těmi místními komunitami a s tou tematikou bushmeatu, kdy monitoruje a dává dohromady jako data, jak ty ekologická, tak i efektivitu těch sociálně-ekonomických dat získaných od těch komunit. A ona se v té značné části té disertace věnuje právě jako etickému kodexu a morálním hodnotám, které je jako ty důležité zohlednit při nejen výzkumu, ale při všem jako zvlášť tak jako důležité a komplexní problematice. Což tady ten úryvek, ona v té disertaci zmiňuje, že se často potýkala s nepochopením těch vesnicí, protože ji obvinovali například z toho, že vy Běloši vždycky jako nám říkáte, ať nelovíme, ale nemáte pro nás žádný jako východisko alternativy. Což je vlastně i moje zkušenost z toho, částečná z toho měhného výzkumu, který probíhal v tom Kongu. A tím jsem chtěla poukázat na to, jak to vlastně opravdu jako není jednoduchý, že to neřeší, přestaňte lovit, neřeší to jako jeden příkaz a jedna otázka, ale je nutné tam zohlednit jako mnoho faktorů a je nutné jako porozumění a pochopení ty situace a dlouhodobý monitoring, což jsem chtěla nějakým způsobem jako zdůraznit na konci. Pokud vás zajímá tady to téma, tak doporučuji knihu Etnozoologie, která tedy se zabývá vztahem místních etnik ke zvířatům a je opravdu skvělá a zabývá se jako mnoha problémy a mnoha případy. Takže to můžu se určitě doporučit. A pak nejkomplexnější studie nebo jako publikace, která vyšla na téma toho bushmeatu, tak je určitě ta publikace Napravo, která vyšla vlastně minulý rok. Ta je volně k dostání na internetu.
Já vám moc děkuji za pozornost. Stihla jsem to tak nějak jako v čase a omlouvám se, pokud nebyly některé věci třeba tak srozumitelné, ale je to velice jako zvláštní pocit mluvit vlastně sama se sebou. No. Tak jo, tak moc děkuji. A případně pokud jsou nějaké dotazy, tak si můžete zadat nyní, anebo můžete mě i kontaktovat na můj e-mail. Tak děkujeme, Markéto. Prezentace byla hezká, myslím si, že docela obsáhla a stihla to úplně krásně včas, takže chápu úskalí online prezentace. A nyní je teda prostor pro případné dotazy, jestli máme tady nějaké zájemce. Ano, František. Františku? My tě neslyšíme. Ani mi to nefunguje, pardon. Teď ten počítač. Slyšíme se, jo. Ten počítač mi vůbec nechtěl rozjet kameru a mikrofon. Já děkuju moc za velmi zajímavou přednášku a já bych se zeptal slečny Sviácké na to, jestli má zkušenosti, že by místní Afričané v oblasti, kde působí, měli nějaké povědomí či zájem o to, jestli ta divoká zvířata nebo přímo dokonce luskouni jsou potenciálním přenašečem nemocí. A pokud nějaký tady ten zájem nebo povědomí mají, tak jestli je to nějak ovlivňuje v tom, co dělají. Děkuju moc za dotaz, Františku, a děkuju i za kompliment k prezentaci. To povědomí na tom severu Konga je poměrně značné, protože tam probíhalo v několika fázích vlastně epidemie lokální eboli. Takže oni nějakým způsobem mají povědomí o té problematice přenášení těch nemocí a virů ze zvířat. A samozřejmě jsem se o tom bavila jako poměrně jako s velkým množstvím lidí, ale ze svého nemyslím si, že mám to povědomí, nebo pořád si nemyslím, že jsem pochopila ty určitý věci do hloubky, protože se mi to nechce jako zjednodušovat, ale spíš si myslím, že to nehraje žádnou roli v tom rozhodování aktuálně, jestli oni snědí, jestli oni skonzumují ten určitý druh, či neskonzumují. Myslím si, že tomu hraje, protože ta ebola tam byla, nějakým způsobem odešla a ten život jde nějakým způsobem dál. To je jenom, jak zjednodušuju tu problematiku teďko. Tak tu roli, co rozhoduje v současnosti na tom, aspoň na tom severu Konga, tak je skutečně to, je ten ekonomický význam a toho druhu, či to, že je to pro ně slouží jako obživa, což tam existují ještě skutečně jako komunity, které závisí na tom bushmeatu. Myslím si, že to je obzvláště jako končká pána, to je toho vždycky jako významná a je důležité si to uvědomit, že tam skutečně jako jsou ty komunity, které na tom bushmeatu závisí. Takže to je asi odpověď. Takže teda znamená to, že pravděpodobně pro většinu místních komunit hrozba přenosu nemoci není žádnou stopkou v tom, aby lovili. Takže jakýkoliv jako kampaně v tomhletom ke komunitám by asi nebyly úplně řešením. To moje zkušenosti, ale jak říkám, já myslím si, že je jako povrchní a že nemám s tím jako dost, byť jsem se to s nějakými lidmi jako bavila, tak nechci to jako fakt zjednodušovat, ale ano, je to jak jako říkáš, že nezohlední ten faktor těch nemocí, no. Tak jo, děkuju. Jo, pak se nám tady hlásí paní magistra Říhová. Tak děkuju. Ahoj Markéto. Já bych se chtěla zeptat, když jsem byla ve Vietnamu v záchranné stanici v Národním parku Cuc Phuong, tak oni říkali, že ve Vietnamu se celkem běžně setkávají s tím, že vlastně lovci a překupníky nacpávají ty luskouny sádrou nebo něčím ještě dalším, nějakým práškem, aby byly těžší na tom trhu.
a že mají právě velký problém, pokud se dojde k nějakému zabavení živých luskounů, tak tyhle zvířata to většinou jako moc nepřežijou. Že? Prostě pokud ti zažívací trakt někdo nacpe kilem sádry, tak hold se to jako špatně potom řeší. Máš podobnou zkušenost z Afriky, že by se něco takového tam dělo taky? Děkuju moc to za dotaz. To je asi jeden z nejdůležitějších poznatků, co je důležité jako zmínit u těch luskounů, že třeba konkrétně tady té části Konga, tak ten obchod není ještě téměř jako komerční s těmi luskouny. Být na některých místech, tak pořád i v rámci toho mého výzkumu a té mé zkušenosti bylo zjištěno, že jenom opravdu náhodní jedinci znají vůbec tu hodnotu těch luskounů na asijském trhu. A většinou se jedná o lovce komerční, kteří měli vazby právě na ten Kamerun nebo na jiné jako ilegální skupiny. Tím pádem já absolutně nemám zkušenost s tady tím poznatkem. Vím o tom, že se to děje v té Asii a tam jsou i lovci, kteří se výhradně jako soustředují jenom na ty luskouny a používají třeba jiné metody lovu, jako jsou psi nebo vyhrabávají přímo ty nory. Na místě toho tady kolem toho parku a v té severní části Ozaly, tak lovci většinou opravdu využívají ty oka, která jsou neselektivní, neorientují se jenom na ty luskouny a nebo využívají ty pušky, když se teda snaží ulovit spíš ty jako větší druhy, ne ty luskouny. Takže asi takhle té odpovědi. Dobře, pak tady se ještě hlásí někdo, s jeho jméno si netrouhám vyslovit, tak jestli vás můžu poprosit o dotaz. Máme ještě nějaké další dotazy? Tak zřejmě asi ne. Tím pádem, Markétě, děkujeme, že jsi se zúčastnila vlastně přímo se svými poznatky z praxe, z Afriky. A tím pádem vás tedy zvu na zítřejší dopoledne a další vlnu přednášek, které vlastně proběhnou ve stejný čas, na stejném místě, tedy online. Připojíte se zase pomocí stejného odkazu, jaký máte, a budeme se tady na vás těšit zítra. A děkuji, Markéto. Já taky moc děkuju a užijte si ten zítřejší program. Krásný zbytek dne. Děkuju.